Milí přátelé, vítejte na stránce Human Design Summitu. Jsem moc rád, že jste sem přišli a že budeme společně součástí této akce. Já když jsem potkal Human Design v roce 2006, tak jsem úžasnul mimo jiné i z toho, že jak to, že to ještě neznám a jak to, že to tady nikdo nezná. A tady myslím i na Slovensku, nejen v Česku. Od té doby uteklo už skoro 20 let, situace se dost změnila. A čím dál tím víc lidí zná Human Design a používá informace, které tento systém přináší ve svém životě pro takovou plynulejší jízdu životem. A tak jsem moc rád, že tady společně jsme u tohoto prvního Human Design Summitu, abychom udělali další krok v tom přenesení těch informací do každodenní praxe. Těším se, že u toho budete s námi, těším se na to, co nás čeká a brzy na viděnou na summitu. Ahoj.